Drazí přátelé, vítám vás na našem kanálu, naší služby In His Love Ministries, což v překladu do českého jazyka znamená sloužíme v jeho lásce. Dovolte mi, abych řekl, že pro nás poznávat Boží lásku, chodit v Boží otcovské lásce, v naší službě je to nejdůležitější. Pojďme se proto na začátek modlit. Pojďme dát slávu a chválu našemu Bohu. Pojďme vydat tento čas vedení Ducha Svatého. Pojďme oslavovat to, co Pán udělal, Pán Ježíš Kristus na kříži. Pojďme mu dát první místo předtím, než začneme se společně sdílet, než začnu s vámi sdílet předmět, který jsem si dnes připravil. Nebeský Otče, my k tobě přicházíme ve jménu tvého Syna, ve jménu Pána Ježíše Krista a modlíme se, aby si k nám mluvil. Duchu Svatý, modlíme se, aby si nám dal zjevení Božího slova, aby si nám otevřel písma, aby si přinesl opravdovou svobodu, Duchu Svatý, která je pouze v tobě. Ano, my to tady prohlašujeme, že opravdová svoboda je pouze v tobě. Žádná jiná svoboda neexistuje. Kdo není v tobě, tak není opravdu svobodný. Kdo není v Pánu Ježíši Kristu, kdo není obmytý krví Pána Ježíše, kdo nechodí v Boží lásce, není opravdu svobodný. Kdo nepoznal Boží lásku, lásku agapé, nepoznal opravdovou lásku do hlubokosti, do plnosti, tak, jak může být zjevena. A tak se modlíme právě teď, Pane, aby každý, kdo bude sledovat toto vyučování, toto video na našem kanálu, aby se to dotkl svojí láskou, protože to je všechno o tvojí lásce, Pane. Ty jsi přišel a dal svůj život za každého člověka. Ty jsi zemřel, Pane Ježíši, na kříži, protože miluješ každého člověka. A my tě za to chválíme, my tě za to uctíváme, my vyvyšujeme jméno Ježíš na tomto kanálu. My vyvyšujeme jméno Ježíš v našich životech, v našich srdcích a my prohlašujeme, že Ježíš Kristus je Pán našich životů a že pouze v Ježíši Kristu jsme opravdu svobodní. Modlíme se, Otče, aby si nám skrze Ducha Svatého dal zjevení a ducha moudrosti v poznání tebe. Otevři naše duchovní oči a uši, abychom viděli a slyšeli, co k nám chceš mluvit v tomto čase. Modlíme se ve jménu Pána Ježíše Krista. Amen. Drazí přátelé, ještě jednou si dovoluji vás přivítat při dalším vysílání na našem kanálu naší služby In His Love Ministries. Tentokrát bych chtěl s vámi mluvit o něčem, co věřím je velmi, velmi důležité právě v tomto čase. A toto vyučování se bude zabývat předmětem závisti. Závidění, takže si můžete napsat, pokud si děláte poznámky k tomuto slovu, závidění, závist jako název tohoto předmětu. Mnozí se možná zeptáte, proč mluvím právě o tomto předmětu, proč mluvím, proč si mluvit o závisti a závidění. Víte, já vám něco řeknu. Já věřím, že se nacházíme v posledních časech. Já věřím, že se nacházíme v čase, kdy Pán Ježíš Kristus si již velmi brzo přichází pro svoji nevěstu v události, které my, kteří věříme v tuto událost, říkáme vytržení církve, vytržení Božího lidu, vytržení nevěsty. A já věřím, že je důležité, aby jsme my kazatelé mluvili o vytržení, o příchodu Pána pro svoji církev, aby jsme připravovali Boží lid, aby jsme připravovali i lidi všude kolem, aby každý, kdo má možnost slyšet toto poselství, ho slyšel. Ale věřím, že je důležité mluvit i o věcech, které mnohým v jejich srdcích mohou bránit v tom, aby skutečně mohli poznat v plnosti to, co Bůh má připravené pro jejich životy. My potřebujeme proto mluvit o věcech, kde vnímáme, že možná Boží lid je pokoušený nebo má problém. Já věřím, že není mnoho lidí, kteří jsou ochotní dotýkat se
a teďka to řeknu v uvozovkách, takzvaných kontroverzních předmětů. Dovolte mi, abych vám řekl, že pokud se nebojíte dotknout kontroverzních předmětů, tak jste si zapli správné video, jste na správném místě, protože v naší službě my věříme, že jsme povoláni pánem, aby jsme otevírali jakýkoliv předmět, který pán chce, abychom otevřeli. My se nebojíme v lásce Boží přinést určitou konfrontaci, určitou výzvu. Nebojíme se otevřeně mluvit o věcech, o kterých možná mnozí nechtějí mluvit. Možná si řeknete, no, ale my vlastně nemáme problém se závistí a záviděním. Já nemám problém ve svém životě se závistí a záviděním. Já si myslím, že každý člověk na země kouli v nějakém bodu svého života byl pokoušený a je pokoušený a bude pokoušený k tomu, aby nějakým způsobem záviděl druhým lidem to, co mají. A je to podobné, když bych se vás zeptal, s jakou osobností byste se identifikovali. Identifikovali byste se s apoštolem Petrem, Janem, Jakubem, anebo s Jidášem Iškariotským. Řekl bych, že většina z lidí, kteří by byli takto otázáni, tak by se okamžitě nahlas identifikovali. Samozřejmě s Petrem a s Janem. Každý se chce identifikovat s těmi, kteří vypadají velmi pozitivně. Nikdo by neřekl, já se identifikuji s Jidášem Iškariotským, protože Jidáš Iškariotský zradil pána Ježíše. Jidáš Iškariotský byl lhář, byl prolhaný, měl slabost, že miloval peníze, že byl ochotný zradit pána pro 30 zlaťáků, byl to zloděj a lhář. A když přemýšlíme o něm, tak bychom se nikdo s ním nechtěli identifikovat, že? A přesto my všichni, Bible říká v Římanech, jsme zhřešili. Přesto my všichni jsme se dopustili lži. Přesto my všichni jsme se dopustili krádeže někdy. Dokonce to mohlo být třeba jenom v myšlence, že jsme ukradli někomu nějaké nápady a myšlenky a takovou tu intelektuální známost, kdy někdo s něčím přišel a my jsme si to rychle přisvojili a pak jsme to prezentovali jako svoje. My všichni jsme zklamali pána předtím, než jsme ho znali. My všichni jsme byli ztraceni ve svých hříších a nehledali jsme ho. Takže určitým způsobem my všichni jsme byli jako ten Jidáš Iškariotský. A i když bychom jsme se s ním možná dobrovolně neidentifikovali, tak jsme vlastně byli v té pozici. A Bůh nás později proměnil a transformoval. A je důležité, aby jsme si uvědomili, že věci, o kterých si myslíme, že jsme zvítězili, tak možná někdy děláme v podvědomí, aniž bychom si je uvědomovali. A proto já věřím, že je důležité nebát se mluvit o věcech, o kterých věřím. Většina lidí má problém. Proč? Protože my toužíme pomáhat lidem k tomu, aby znali pravdu z Božího slova. My věříme, že Bůh chce, aby každý člověk byl v Kristu Ježíši svobodný a osvobozený. Naopak, pokud lidé jsou spoutaní, pokud lidé jsou ovládaní něčím, co je vede do záhuby, tak toto není Boží vůle. Boží vůle pro každého člověka je, aby každý člověk byl osvobozený, aby každý člověk chodil v poznání pravdy. A proto my s vámi sdílíme na tomto kanálu možná trochu i kontroverzní předměty. Takže pojďme se podívat na ten samotný předmět závidění a závisti, o kterém jsme si řekli, by pravděpodobně mnoho lidí řeklo, většina lidí, že s tím problém nemají. A přesto si dovolím říct, že právě většina lidí i uvnitř Božího lidu s tím problém má. Víte, já jsem se setkal třeba ve Spojených státech s tím, že pastoři soupeří mezi sebou, kdo postaví větší modlitebnu, kdo si pořídí lepší, lépe vypadající kazatelnu, kdo uspořádá větší konferenci pro mládež, kdo má lepší tým chvály. Je neuvěřitelné, když si uvědomíte, kam až lidé jsou schopni zajít,
uvnitř božího lidu ve své závisti, ve svém závidění. Samozřejmě, že by to popřeli, pokud by byli konfrontováni. Proto my potřebujeme usvědčení Ducha Svatého. My potřebujeme usvědčení skrze Boží slovo. A to je důvod, proč v naší službě se zabýváme tím, že přinášíme hodně Božího slova do těchto předmětů. Takže jaká je definice slova závist? A já jsem si tady našel v českém slovníku, že to je latinské slovo závist, invidia, je to jedna z lidských emocí spočívajících v touze po něčem, co má někdo jiný. Takže ty toužíš po něčem mít něco, co má někdo jiný. A je to snaha získat předmět této touhy, či druhého o to připravit, někdy i za cenu zavržení hodných činů. Spolu se žádlivostí či nenávistí patří závist a závidění mezi konceptuální lidské emoce. Dovolte mi, abych také řekl, že Bible nazývá závist a závidění hřích, anebo také ho nazývá závist a závidění, že to je skutek těla. Takže co Bible říká o závidění a závisti? Pojďme teďka do 1. Korinským 13. kapitoly a já tedy budu číst v 1. Korinským 13 od verše 4 do verše 7. Takže 1. Korinským 13, 4, 7. Láska je trpělivá, láska je laskavá, láska nezávidí, láska se nevychloubá ani nepovyšuje, není hrubá, nehledá svůj prospěch, není vznětlivá, nepočítá křivdy, není škodolibá, ale raduje se z pravdy. Všechno snáší, všemu věří, vždycky doufá, všechno vydrží. Takže zde nám apoštol Pavel v Božím slově v 1. Korinským 13 říká, že láska nezávidí. Opravdová láska, pokud říkáš, že chodíš v Boží lásce, že chceš, aby Boží láska byla viděná skrze tvoje postoje, skrze tvoje motivy, skrze tvoje mluvení, tak Bible říká, že opravdová Boží láska, ta láska agape, anebo také láska filio, kterou má jeden člověk druhému, láska nezávidí. Láska nezávidí. Takže my, pokud chodíme v Boží lásce, nezávidíme. Nechodíme v závisti. Boží děti nechodí v závisti, by neměli chodit v závidění vůči, jeden vůči druhému. Naopak, tady Bible nám říká, že láska by se neměla vychloubat, nepovyšovat se. Neměli bychom se povyšovat před ostatními. My toho víme víc. My jsme lepší než vy. My jsme více oficiální než vy. My máme více členů než vy. Všimněte si, že to všechno, to vychloubání, povyšování, je vlastně zmíněno po té, co je zmíněna, že láska nezávidí. Láska není hrubá, nehledá svůj prospěch, není vznětlivá, nepočítá křivdy, není škodolibá. Škodolibost je velký problém v mezilidských vztazích. Lidé škodí druhým lidem, lidé nepřejí dobré věci druhým lidem. Naopak my bychom měli chtít, aby se lidem dařilo kolem nás. Tvůj postoj jako věřícího, jako znovu zrozeného věřícího by vždycky měl být, že přeješ druhým úspěch, za každou cenu jim přeješ úspěch a pomáháš jim k tomu, aby byli úspěšní. Pokud naopak běháš kolem a mluvíš proti druhým lidem, srážíš druhé lidi, tak v tobě není Boží láska. Nechodíš v Boží lásce. Láska se raduje z pravdy, vše snáší, všemu věří, vždycky doufá a všechno vydrží. Je důležité, aby jsme byli ochotni projít čímkoliv v Boží lásce, takže láska nezávidí, láska nezávidí. Pokud lidé dovolují závisti a závidění, aby se v nich zakořenilo, aby se v nich zakořenila závist a je závisti dovoleno, aby rostla v srdci člověka, tak to většinou vždycky přináší velmi zlé následky. Uvidíme později z Božího slova, že většinou ti, co se nechali naplnit závistí, nedopadli dobře. Tohle by mělo být varováním pro nás všechny. Dejme si na to pozor. Nenechme se ovládnout závistí. Odmítněme závist. Jednejme se špatnými a zlými postoji.
Pojďme do Galackým 5. kapitoly, Galackým 5, a budeme si číst od verše 19 do verše 21. Takže zde Bible také mluví o závidění a závisti. Takže Galackým 5.19. Projevy lidské tělesnosti, to znamená starého člověka, neukřižovaného člověka, neproměněného myšlení, myšlení neproměněného Božím slovem, jsou zřejmé. Takže nemylte se, pokud chodíte v závisti, všichni to uvidí, je to vidět, ne, můžete se snažit to schovávat, jak chcete, ale je to zřejmé. Lidem, kteří chodí duchem, kteří chodí v duchu, je to zřejmé. To je možná důvod, proč přirozeně myslící a přirozeně jednající, věřící uvnitř církve se necítí dobře v přítomnosti těch, kteří chodí duchem, těch pomazaných, protože ti, kteří chodí duchem, okamžitě dokážou rozpoznat, co se děje kolem nich. Je to zřejmé. Takže do projevu té lidské, staré, neukřižované tělesnosti patří smilstvo, nečistota, nestydatost, modlářství, čarování, nepřátelství, svádlivost, nevraživost, zloba, soupeřivost, roztržky sekty, závidění, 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 opilství, obžerství a další podobné věci. Varuji vás, jak už jsem vám říkal, ti, kdo tohle dělají, nebudou mít podíl na Božím království. Toto je velmi důležité. Zaprvé on tady říká, že závidění, závist je skutek těla. Je to projev lidské tělesnosti. To znamená lidé, kteří závidí, kteří jsou ovládáni záviděním, a to dokonce i uvnitř Božího lidu, tak vlastně jsou ovládáni lid svojí tělesností, chodí v těle, nechodí v duchu. To je to, co tady Pavel říká. A on tady říká, dejte si pozor, já vás varuji. Bratři a sestry, toto je varování do uvnitř Božího lidu. A on tady říká, ti, kteří chodí v závisti, závidí, nebudou mít podíl na Božím království. Toto jsou velmi, velmi ostrá slova, velmi jasná slova. Myslím si, že k tomu nepotřebují nic dodávat. Pojďme se nyní podívat na několik příběhů v Božím slově, kde můžeme vidět z příkladů životu těch lidí, jakým způsobem jednali a jak závist a závidění zničilo život nejenom jich samotných, ale i lidí kolem nich. Ten první příklad, který máme v Bibli, vidíme v životě Abela a Kaina. Vidíme tady, že Abelova oběť byla Bohem respektována a přijatá na rozdíl od Kaina. Kain se rozčil, říká Boží slovo, a v závisti, v závidění zabil svého bratra. Víte, Ježíš říká, pokud nenávidíš svého bratra, tak je to, jako bys ho zabil. Takže vlastně i verbální mluvení proti bratrům a sestrám v Božích očích je určitým způsobem zabíjení, je zabití, je to charakterové zabití takového člověka. Takže si dej pozor na závist, na mluvení proti druhým lidem, čiň z toho pokání, pokud s tím máš problém, volej k Bohu, aby tě proměnil, a budeme později mluvit o tom, jakým způsobem být od tohoto osvobození. Takže pojďme zpátky ke Kainovi a Abelovi. Tady vidíme, že v tom příběhu Kaina a Abela závist vedla k první vraždě člověka. Byl to první mezilidský příklad závisti. Takže pojďme do Genesis 4. kapitoly a budeme číst od verše 1 do verše 16. Genesis 4.1. Adam se miloval se svou ženou Evou a ta počala a porodila Kaina. Tehdy řekla, získala jsem od Hospodina muže, porodila také Abela, jeho bratra. Abel se pak stal pastýřem ovcí, ale Kain obdělával půdu. Dovolte mi, abych řekl, že půda byla vlastně už prokletá Bohem a Kain obdělával půdu. Takže později vlastně budeme vidět, že přinesl oběť z té prokleté půdy Bohu a tím vlastně nemohl uspokojit tou svojí obětí vlastně Hospodina, nemohl vlastně najít přízeň u Boha, když se mu snažil nabídnout něco, co bylo vlastně pod prokletím. Po nějaké době se stalo, že Kain přinesl Hospodinu oběť z plodů země, zatímco Abel ji přinesl z prvorozených ovcí stáda a z jejich tuku. Hospodin našel zalíbení v Abelovi a v jeho oběti.
Protože pouze krev nevinného zvířete vlastně uspokojila Boha dočasně určitým způsobem a naopak vlastně oběť ze země nemohla ho uspokojit, jak jsme si řekli, zem byla vlastně pod prokletím. Verš 5. Ale v Kainovi a v jeho zalíbení a v jeho oběti zalíbení nenašel. Kaina to rozlítilo. Kain se rozčilil. Kain se nechal ovládnout zlobou a vstekem. Nechal se ovládnout závistí a záviděním. A tady pak Bible pokračuje, až se mu skřivila tvář. Určitě znáte lidi, kteří jsou tak plní závisti a závidění, že se jim křiví tvář, že se to v podstatě fyzicky projevuje i na jejich fyzickém vzezření, na jejich vlastně výrazech v tváři a v obličeji. Hospodin tedy Kainovi řekl, proč se zlobíš? Proč máš skřivenou tvář? Co pak tě nepřijmu, když budeš jednat dobře? Když ale nebudeš jednat dobře, pak ve dveřích čihá hřích a dychtí po tobě. Ty ale máš nad ním panovat. On mu říká, nauč se ovládat. Ty se neumíš ovládat, neumíš ovládat své emoce. Přestaň být závistivý, přestaň být plný závisti a zloby a vzteku. Čiň, co je dobré. A pokud budeš činit, co je dobré, tak najdeš přízeň u mě, najdeš přízeň u Hospodina. Kain svému bratru řekl, všimněte si, Bůh mluví ke Kainovi a dává mu radu a dává mu varování, ale Kain absolutně ignoruje to, co Bůh mu říká. To je situace, kdy mnohokrát v božím lidu Bůh mluví, boží slovo je přinášeno, ale boží lid ignoruje boží slovo, neposlouchá, co Bůh říká, dělá si svoje. Takže nebuď takový, jako byl Kain. Zastav se, když Bůh mluví a jednej s těmi věcmi uvnitř svého srdce. Čiň pokání. Přijď k Bohu v slzách a v pokání. Řekni, pane, odpusť mi. Pane, obmyj mě, očisti mě. Osvobodně od závisti. Toto je to, co Kain neudělal. On nejednal se svými motivy. Naopak, tady vidíme dál ve verši 8, Kain svému bratru řekl, pojďme na pole. A když byli na poli, Kain na svého bratra Abela se vrhl a zabil ho. A pak Bůh se ho ptal ve verši 9, kde je tvůj bratr Abel? Zeptal se Kain na Hospodin a on lhal Bohu, když řekl, nevím. On věděl velmi dobře, kde je jeho bratr. Takže závist způsobila, že byl plný zloby, plný žárlivosti, byl plný vraždy, byl plný lhaní. Lidé, kteří jsou závistiví, dokonce i uvnitř božího lidu, pokud své srdce nechají naplnit závistí, pak přichází i ty ostatní věci, které se nabalují na to, přichází touha zničit někoho, možná jen zavraždit do charakterově, přichází touha lhát, obelhávat, obviňovat křivě, přichází touha nebýt upřímný. To všechno je nabalené v tom balíčku závisti a závidění. A on říká Bohu, jsem snad strážcem svého bratra? Taková absolutně arrogantní odpověď směrem k Bohu. Co jsi to udělal, řekl mu Bůh. Slyš, krev tvého bratra ke mně volá ze země. Ty budeš zlořečenější než země. Takže on tady říká, budeš ještě prokletější než ta země, ze které jsi mi obětoval. Země je prokletá a ty budeš prokletější ještě více než ta země, která otevřela ústa, aby vpila krev tvého bratra, kterou si prolil. Když budeš obdělávat zem, už ti nedá svou sílu. Budeš na zemi tulákem a švancem. Takže tady vidíme, že vlastně Kain vlastně prochází prokletím. A pak tedy říká, můj trest je větší, než lze unést, odpověděl Kain. Hospodinu, pohleď, dnes mě vyháníš ze vší úrodné země a budu se před tebou muset skrývat, bude muset se skrývat před boží tváří. Nedopusťte nikdy, aby závist vás oddělila od boží přítomnosti, od boží tváře. Naopak, jednejte s těmi věcmi ve svém srdci. Neotevírejte se závisti. A Bůh tady říká, že kdokoliv zabije Kaina ve verši 15, ponese sedminásobnou pomstu. Hospodin pak na Kaina vložil znamení, aby ho nikdo, kdo ho najde, nezabil. Je zajímavé, že tady Bůh hospodil vložení na, znamení na Kaina, později vlastně v knize Zjevení. My vidíme, že vlastně těch 140 tisíc, kteří budou kázat v čase velkého soužení, také budou mít na sobě znamení.
aby se jim nic nestalo. Takže tady to je vlastně první případ, je to na počátku vlastně, kdy Bůh vložil nějaké určité znamení na někoho. Kain tedy odešel od Hospodinovy tváře. Všimněte si, to je důležité. Odešel od Hospodinovy tváře. Odešel z Boží přítomnosti kvůli svému hříchu, kvůli závisti, která naplnila jeho srdce. Kvůli tomu, že byl ochotný skrze závist zabít svého bratra, tak musel odejít z přítomnosti Boží tváře a usídlil se v zemi Nót na východ od Edenu. Takže to je první případ v Biblii, kde vidíme, že vlastně závist způsobila vraždu, závist oddělila dva bratry od sebe, závist přinesla smrt a utrpení, závist přinesla prokletí a v podstatě oddělení z Boží přítomnosti, od Boží tváře. Takže závist nikdy nepřináší nic dobrého. Závist způsobuje spory mezi lidmi, závist způsobuje války mezi národy. Za zády závisti stojí vypleněná a shořelá země, zničené vztahy, zničené církve, zničené sbory. Nebuďme otevření závisti, jednejme s tím. Jednejme s tím. Toto je velký problém uvnitř Božího lidu. Setkávám se s tím všude, kamkoliv přicházím. Lidé si stěžují, mluví o tom, jak to, že nejsem jako tamten bratr, jak to, že nemám službu jako tamta sestra, jak to, že nemáme výsledky jako tito lidé. Nedívej se na druhé lidi. Nepoměřuj se s druhými lidmi. Dívej se na Boha. Hledej Boží tvář. Studuj Boží slovo. Naplň Boží vůli pro svůj život. To je to, co máš dělat. Tím se zabývej. Nedívej se na to, jak jsou druzí lidé úspěšní. Naopak jim přeji úspěch. Nebuď škodolibý. Další případ v Biblii, příklad v Biblii, kde vidíme, že závist způsobila pohromu pro ty lidi, pro ty lidi, kteří se otevřeli závisti, tak vidíme při příběhu Koracha, vzpoura Levity Koracha. Korach záviděl Mojžíšovi a kvůli své vzpouře, kvůli tomu, že nechal své srdce naplnit závistí, byl pohlcen zemí. Pojďme teda do Numeri 16 a budeme číst od verše 1 do verše 35. Levita Korach, syn Jizhara, syna Kehatova, přibral Rubenovce, Dátana a Abirama, syny Eliabovi a Ona, syna Paletova, a spolu s dalšími 250 izraelskými muži povstali proti Mojžíšovi. Byli to představení obce, členové sněmu, sami věhlasní muži. Srotili se proti Mojžíšovi a Aaronovi a řekli jim, osobujete si příliš, celá tato obec, ti všichni jsou svatí a Hospodin uprostřed nich. Proč se tedy pozdvihujete nad Hospodinovo shromáždění? Tady je zajímavé, že ten Kórach chtěl vlastně jako kdyby zaútočit na pozici Mojžíše a vyčítá Mojžíši, že má příliš moci ve svých rukou a autority. A v podstatě Kórach chce získat autoritu pro sebe a moc pro sebe. A je tam určitá soupeřivost, je tam závist směrem k Mojžíšovi. A je zajímavé, že on si tady k sobě přibral mnoho dalších. Tady Bible říká, přibral si k sobě mnoho dalších a spolu s mnoha dalšími přišel proti Mojžíšovi. Povstal proti Mojžíšovi. Takže mnoho lidí, kteří jsou ovládáni závistí, tak si vždycky k sobě rádi přiberou další lidi, hlavně ty vlivné lidi. A pak s tou skupinou vždycky se snaží na sebe nabalit co nejvíc lidí, aby byli obklopeni, aby byli jako kdyby v úvozovkách ve většině, i když v tom špatném díle. A pak zaútočí na někoho, možná kdo je v menšině, a snaží se vlastně zničit toho člověka, snaží se vlastně zničit tu Bohem danou autoritu, tu pozici. Dejme si pozor na to, aby jsme nebyli v té skupině těch, kteří následují špatné lidi ze špatných motivů. Takže to se hodně děje v Božím lidu, kdy lidé si myslí, že když jich je víc, tak oni musí mít pravdu. Máme varování z příběhu Eliáše, že byly miliony Izraelců, kteří byli totálně odpadlí, kteří byli totálně zpronevěřilí, kteří uctívali modly a byla jen velmi malá hrstka těch, kteří chodili opravdu s Bohem. Takže my nemůžeme poměřovat podle toho, že nás je víc. Takže když je vás víc v dělání těch zlých věcí, neznamená, že Bůh je na vaší straně, naopak.
Takže pokud jsi obklopený lidmi, kteří chodí v závisti, kteří se snaží službu někoho jiného zničit, protože ta služba je úspěšnější nebo produkuje lepší výsledky, pokud tito lidé nemůžou dosáhnout stejných výsledků a snaží se zničit pověst druhých lidí, protože jim závidí, tím, že na sebe nabalili velkou skupinu lidí, obklopili se velkou skupinou lidí, to ještě neznamená, že dělají něco správného. Dejte si na toto pozor. Toto je, mě třeba mnozí lidé říkají, jak poměřují úspěch, že to je početní růst. A já lidem říkám, no dobře, ale spousta falešných náboženství ve světě také zažívá obrovský boom a obrovský početní růst. A vy nemůžete poměřovat úspěch podle početního růstu, naopak. Zaměřte se na hloubku a zdraví toho místa, té církve, té služby. Takže počet a kvantita není důležitější v božích očích, než hloubka, než srdce, než postoje srdce. Bůh hledá ovoce, pán Ježíš hledá ovoce, Bůh hledá ovoce, Bůh chce, aby jsme chodili v ovoci ducha, aby jsme chodili ve štědrosti, v dobrotivosti, aby jsme přáli druhým lidem dobro, a ne, aby jsme měli 2000 lidí někde v církvi a všichni byli naplněni skutky těla, chodili v těle, a jenom přesto, že jsme schopni, že nějaká služba je schopná vyprodukovat skrze lidské talenty, skrze manažerské schopnosti, nějakou velkou aktivitu ještě neznamená, že jsou úspěšní v božích očích. Víte, úspěch v božích očích je, když chodíme v ovoci ducha, když chodíme v lásce a v dobrotivosti a štědrosti. To je úspěch. Úspěch není v kvantitě, není v množství, ale úspěch je v hloubce. Úspěch je, když jsme schopni jednat ze postoji svého srdce, potom jsme úspěšní v božích očích. Toto je důležité poselství v posledních časech pro boží lid. Ty potřebuješ, bratře a sestro, se znovu zaměřit na jednání se svým srdcem. Přestaň následovat služby, kde oni se jenom poměřují, kde soupeří, kde závidí. Já jsem se setkal s pastory, kteří nepřejí druhým pastorům úspěch v jejich městě. Setkal jsem se s pastory, kteří by chtěli, aby všichni chodili k ním do sboru. Oni jsou nějakým způsobem podvedeni, nemají mentalitu Božího království. Myslí si, že jejich církev je ta jediná, kam by všichni měli chodit. Ale víte co, pokud máme mentalitu Božího království, přejeme úspěch i těm ostatním pastorům, i těm ostatním církvím a modlíme se za ně. A pokud nějaký člen z našeho sboru přejde do jiného sboru, tak s tím nemáme problém. Pokud naopak jsi se setkal s tím, že pastoři tě ničí, likvidují, devastují tvoji pověst, když jsi třeba přešel z jejich místa někam jinam, tak ti lidé jsou stoprocentně ovládáni závistí a záviděním. Tito pastoři, tito vůdcové. A pokud jste v pozici v vedení sboru a soupeříte s druhými církvemi, nepřejete druhým církvím, tak vaše srdce se dostalo do špatného bodu. Potřebujete činit pokání. Potřebujete volat Boha, aby vám odpustil vaše zlé motivy, vaše zlé skutky, vaše zlé myšlenky. A potřebujete říct, Pane, odpust mi, osvobodně od závisti, osvobodně od závidění, osvobodně od soupeření. Že my tady vidíme, že Korach přišel a zaútočil na autoritu Mojžíše. Když to Mojžíš uslyšel, padl na tvář, potom promluvil ke Korachově celého tlupě, ráno Hospodin ukáže, kdo mu patří, kdo je svatý a kdo ho k sobě nechá přistoupit. Takže Bůh vždycky ukáže, kdo je svatý a kdo jenom si usurpuje skrze závist pozici, která mu nenáleží. Udělejte toto, vezměte si kadidelnice, Korach a celého tlupa. Zítra do nich dejte žhavé uhlí a na ně před Hospodinem položte kadidlo. Hospodin potom rozhodne, kdo je svatý. Osobujete si příliš Levyho synové. Takže oni napadli Mojžíše, řekli mu, ty si příliš osobuješ, příliš moci, příliš autority. A teďka Mojžíš zpátky jim říká, ne, to jste vy, kdo si příliš osobuje. Vy jste skrze tu závist, Korach skrze tu závist, jste se otevřeli něčemu, co vám nepřísluší, kde jste vůbec neměli být. Mojžíš tedy Korachovi řekl, dobře, poslouchejte, Levyho synové, je vám to málo? Všimněte si, že vždycky ta závist je spojená s tím, že lidé nejsou uspokojení s tím, co mají. Chtějí víc a víc a víc.
Kolik chceš vlivu, kolik chceš moci, kolik chceš věcí ve svém životě. Nebudeš nikdy uspokojený, člověče. Naopak, my potřebujeme najít své uspokojení v Bohu samotném, v následování Boha, v Boží lásce vůči nám. Je vám to málo, že vás Bůh Izraele oddělil od izraelské obce a dovolil vám přistupovat k němu, sloužit u Hospodinova příbytku, stát před obcí a sloužit jí? Dovolil ti spolu svými bratry Levity přistupovat k němu a vy si žádáte ještě kněžství? Ty a celá tvé tlupa jste se tedy srotili proti Hospodinu. Takže jinými slovy, člověk, který se nechá ovládat závistí a potom bojuje proti druhým, v podstatě bojuje proti Božímu slovu, proti Božímu ustanovení, takže vlastně bojuje proti Bohu samotnému. Vždyť kdo je Áron, že reptáte proti němu? Mojžíš pak nechal zavolat Dátana, Abirama, syny Eliabovi, ale oni řekli, nepůjdeme. Všimněte si, ta vzpoura tam už prostoupila ty ostatní lidi a nedůvěra vůči Mojžíšovi naplnila jejich srdce. Je ti málo, že jsi nás odvedl ze země oplývající mlékem a medem, abys nás nechal pomřít na poušti. To se ještě musíš dělat naším vůdcem. Takže vidíte, ten útok byl jasně na to vedení Mojžíšovo. Tady se to potvrzuje, že tam byla určitá závist v jejich srdci. Oni nechtěli být vedení Mojžíšem, protože oni sami chtěli být ve vedení. Oni sami chtěli rozhodovat, ale víte co? Bůh je neustanovil do té pozice. Takže je tam trošku nejenom závist, ale i čarodějnictví, kdy oni chtěli si vlastně získat pozici, která jim dána nebyla. Do žádné země oplývající mlékem a medem si nás nedovedl. Žádné pole a vinici si nám za dětství nedal. Chceš snad těm mužům vyloupnout oči? Nepůjdeme. Mojžíš se tedy velmi rozlítil a řekl Hospodinu, nevšímej si jejich obětí. Ani jediného osla jsem si od nich nevzal. Ani jedinému z nich jsem neublížil. Potom Mojžíš řekl Korachovi, ty a celá tvoje tlupa buďte zítra před Hospodinem. Ty s nimi a také Áron. Každý vezměte svou kadidelnici, dejte do ní kadidlo a každý přineste svou kadidelnici před Hospodina. 250 kadidelnic. Také ty a Áron přineste svoji kadidelnici. Každý tedy vzal svou kadidelnici, dali do nich řeřavé uhlí, na ně položili kadidlo a postavili se ke vchodu do stanu setkávání k Mojžíšovi a Áronovi. Korach proti ním shromáždil ke vchodu do stanu setkávání celou obec. I kdyby celá obec, i kdyby celý falešný sbor vedený falešným zpronevěřeným pastorem se postavil proti jedinému člověku, který chce činit dobro, který chodí podle Božího slova, zůstaň pevný Božímu slovu. Víte co? Tady vidíme, že celá obec Božího lidu se postavila proti pomazanému člověku, proti Bohem ustanovenému člověku. Pojďme číst dál. V tom se celé obci ukázala Hospodinova sláva a Hospodin promluvil k Mojžíšovi a Áronovi. Oddělte se od této obce, neboť je v okamžiku zahubím. Padli tedy na tvář, o Bože, Bože duchu veškerého tvorstva, zvolal je jeden muž zhřeší, ty se hněváš na celou obec. Hospodin promluvil k Mojžíšovi, řekni obci, odstupte ze všech stran od Korachova, Dátanova a Abiramova příbytku. Takže když zjistíme, že někde lidé jsou ovládáni závistí, žádlivostí, soupeřivostí, že už nejsou ovládáni Boží láskou, která nezávidí, tak je důležité, aby jsme se oddělili. Pokud ti lidé nejsou ochotni slyšet napomenutí, pokud nejsou ochotni reagovat na napomenutí, pak nám nezbývá nic jiného, než se oddělit od takových lidí, protože tito lidé, jsme si řekli v Galackým, jsou ovládáni svojí vlastní tělesností, jsou ovládáni skutky těla. My nechceme mít nic společného uvnitř Božího lidu s lidmi, dokonce i s těmi, kteří jsou možná v moci postavení, mají určité pozice, ale pokud jsou ovládáni svojí tělesností, ne, my chceme naopak spolupracovat s lidmi, kteří chodí duchem, kteří jsou poslušní Božímu slovu, kteří jednají se svými postoji a motivy, kteří neustále kontrolují motivy svého srdce, protože jsme si řekli, že to je vše o našem srdci. Bůh hledá naše srdce, Bůh se dívá na naše srdce. Boha nezajímá, kolik toho děláš v neděli na shromáždění, kolik židliček jsi připravil, kolik z toho vysál těch koberců, kolik si letáčku rozdal, pokud postoj tvého srdce není čistý a zdravý před Bohem.
Verš 25. Mojžíš vstal a šel k Dátanovi a Abiramovi, izraelští stařešinové šli za ním. Odvraťte se od stanů těch ničemů, řekl obci. Nedotýkejte se ničeho, co jim patří, abyste nebyli smeteni se všemi jejich hříchy. Toto je zajímavé, že? Nedotýkejte se ničeho, čeho tito lidé se dotkli, abyste nebyli smeteni se všemi jejich hříchy. Jakmile Boží soud je prohlášen, jakmile lidé nejsou ochotní jednat se svými postoji, my potřebujeme se oddělit a potřebujeme pokračovat dál v našem chození s Bohem. Potřebujeme samozřejmě chodit v dobrých postojích a v lásce vůči lidem. Lidé nejsou naši nepřátelé, my jsme nepřátelství vůči lidem. Ale na druhou stranu my nemůžeme být účastníci jejich hříchů, jejich odpadnutí, jejich zpronevěření, jejich odvrácení. A je jedno, jaký si dávají název. Víte co, mnoho zborů a církví v podstatě se úplně odvrátili v dnešní době od Božího slova. A v podstatě jediné, podle čeho víme, že jsou stále církví, je podle názvu. Protože podle chování těch lidí uvnitř, podle života, podle postojů, je to v podstatě nerozpoznatelné od jakékoliv jiné sekty a skupiny náboženské. To, co činí rozdíl, je Boží láska. Je chození v Boží lásce, je produkování ovoce. Pán Ježíš řekl učedníkům, jak poznají falešné učitele, on řekl, poznáte podle ovoce, poznáte podle jejich životního stylu. Pokud tito lidé všude kamkoliv přijdou, mají kolem sebe rozvrácené vztahy, zničené vztahy, pokud tito lidé ovládají, manipulují a kontrolují, pokud jsou plní závisti a soupeři s druhými lidmi a nepřijou druhým lidem, takové je jejich ovoce, tak my potřebujeme být ochotní nemít nic společného s tímto. A ze skutky tmy těchto lidí. Verš 27. Vyklidili tedy prostor kolem dokola. Takže vidíte, to je zajímavé. Vyklidili prostor kolem Korachova, Dátanova, Abiramova příbytku. Dátan a Abiram vyšli a stáli u vchodu do svých stanů se svými ženami, syny i malými dětmi. Všechny jejich rodiny byly nasáklé tím myšlením závisti, byly ovládáni tou soupeřivostí celé jejich rodiny. A to jsem si také všiml, když je nějaký člověk, který je ve službě a on má problém s ostatními lidmi, tak tím jsou pak prostoupení a nasáklí všichni členové jeho rodiny. Což je velmi smutné toto vidět. Verš 28. Mojžíš řekl, tak to poznáte, že mě Hospodin poslal činit všechny tyto skutky a že to nedělám o své vůli. Zemřou-li tito muži přirozenou smrtí? Přihodili se jim, co se lidem běžně stává, pak mě neposlal Hospodin. Způsobí-li však Hospodin co úplně jiného, nového, a země otevře ústa, aby je pohltila se vším, co mají, takže se zaživa propadnou do podsvětí, pak poznáte, že tito muži pohrdli Hospodinem. Sotva Mojžíš dořekl ta slova, země se pod nimi rozestoupila. Země otevřela ústa a pohltila je. Jejich rodiny i všechny ty, kdo byli s Korachem, i veškerý jejich majetek, zaživa se propadli do podsvětí i se vším, co měli. Země se nad nimi zavřela a zmizeli zprostřed shromáždění. Celý kolem stojící Izrael se dal před jejich křikem. Na útěk a volali, ať země nepohltí i nás. Hospodina pak vyšlehl oheň a těch 250 mužů, kteří přinesli kadidlo, pohltil. Takže zde my vidíme, že ti lidé nezemřeli přirozenou smrtí. Nebylo to požehnání, vlastně nedožili se z dlouhého věku, jak Bible říká, že vlastně ta dlouhověkost je určitým způsobem požehnání, a oni vlastně zemřeli násilnou smrtí. Jejich život byl zkrácen kvůli jejich vzpouře, kvůli tomu, že nechali své srdce naplnit závistí. Předtím jsme viděli, že vlastně Kain zabil svého bratra, když nechal své srdce naplnit vlastně závistí, a potom vlastně byl prokletý a byl ještě víc prokletý než země. Tady vidíme, že ten Korach a ti lidé, kteří se nechali naplnit závistí svá srdce, tak vlastně zemřeli násilnou smrtí, byli vlastně pohlceni zemí zaživa. Pojďme se nyní podívat na příklad Josefa a jeho bratrů. A tady vlastně se jedná o závist, závidění, vlastně, které je spojené s sourozeneckými vztahy, v sourozeneckých vztazích uvnitř rodiny a někdy právě
závidění uvnitř rodiny je ta nejzuřivější, nejbezpečnější a nejsmutnější zároveň. Že Josefovi bratři, kteří měli svého bratra milovat a ochraňovat, kteří mu měli přát dobro, se proti němu skrze závisti spikli. Že tady se jedná o sourozeneckou válku. Někdo tomu říká, že to je válka o přízeň nebo válka o dominaci, ale my tady uvidíme, že z Božího slova, Boží slovo to nazývá, oni se nechali naplnit závistí. Takže pojďme do Genesis 37 a budeme číst od verše 3 do verše 36. Izrael miloval Josefa víc než všechny své ostatní syny, neboť ho zplodil ve svém stáří, dokonce mu udělal zdobenou suknici. Verš 4. Když ale jeho bratři zjistili, že ho jejich otec miluje víc než je, začali ho nenávidět. Nebyli s ním schopni ani klidně promluvit. Určitě jste se setkali s někým, dokonce možná i ve vaší rodině, kdo z čisté a obrovské závisti a nenávisti vůči vám, protože možná máte něco, co oni nemají. Možná jste dokázali něco, co oni nedokázali. Jste někým, kým oni vždycky chtěli být a nikdy se jim to nepodařilo. Tak nejsou schopni s vámi ani klidně promluvit. Já mám mnoho takových příbuzných, kteří nejsou schopni se mnou promluvit. A vždycky, když se s nimi setkám, tak mě napomínají a mluví proti mně a schazují mě a neustále chtějí mít navrch nade mnou. A je tam obrovské soupeření, je tam obrovská nepřejícnost, je tam obrovská závist vůči mojí osobě. A my tady vidíme, že oni nebyli schopni ani s ním promluvit. Josef měl sen, verš 5, Genesis 37:5, ale když ho vyprávěl svým bratrům, nenáviděli ho tím více. Řekli jim, poslechněte si prosím můj sen. Vázali jsme na poli snopy, můj snop náhle vstal a zůstal stát a hle vaše snopy obklopily ten můj a klanili se mu. Jeho bratři mu řekli, tak ty bys nad námi chtěl královat, ty bys nám chtěl vládnout. A tak ho nenáviděli ještě víc kvůli jeho snům a jeho slovům. Josef pak měl ještě další sen a vyprávěl ho svým bratrům. Měl jsem další sen, hle, klanělo se mi slunce, měsíc a 11 hvězd. A když to vyprávěl otci a bratrům, otec ho okřikl, co jsi to měl za sen? To se ti já s tvojí matkou, bratry, nemáme klanit k zemi? Máme klanit k zemi? Takže vidíme, že Josefova slabost byla, že sdílel boží sny, boží plány se špatnými lidmi. A někdy právě naši nejbližší se můžou stát těmi nejzarytějšími nepřáteli těch božích plánů v našich životech, pokud jsou ovládáni závistí a nepřejícností a soupeřivostí a škodolivostí. A víte co? Pán Ježíš Kristus, on vlastně přišel ke svým a oni ho nepoznali. On byl Bohem, on byl tím vlastně odleskem té boží slávy. Když se někdo díval na Pána Ježíše, viděl v něm Otce. A přesto oni ho nepoznali. A někdy to tak je i s námi, že vlastně naši rodiče, naši sourozenci nejsou schopni vidět to, kdo jsme v Kristu. Nejsou schopni přijmout to, kým jsme v Kristu a přijmout to povolání a pomazání, které je na našem životě. A proto je důležité, aby jsme věděli, kdy a jak se komu svěřovat. Musíme být velmi opatrní, musíme si uchovávat to Boží slovo, ta Boží tajemství ve svém srdci a sdílet je ve správný čas se správnými lidmi. Verš 11. Bratří pak na něj žádlili. Závist, závidění, žádlivost jejich srdce, srdce Josefových bratří byla naplněna žárlivostí, což je v Božích očích hřích. Závistí oni nenáviděli Josefa, protože měl určitou pozici, byl otcem milovaný víc než oni. Možná tam byla určitá chyba o toho otce, že měl ty všechny děti milovat stejně, ale tak to si měli ti bratři vyřídit s tím otcem, měli s ním komunikovat, ale oni místo toho si našli obětního beránka v Josefovi, že se pustili do Josefa. Když pak jeho bratři odešli pást ovce svého otce do Šechemu, verš 12, řekl Izrael Josefovi, nešli tvoji bratři pást do Šechemu, pojď, pošlu tě za nimi. Odpověděl mu, jsem připraven. Že oni vlastně šli pást ovce a Josef s nimi nebyl. Oni vlastně ho nevzali s sebou, oni nechtěli s ním být. Oni kvůli pikle spolu mezi sebou a Josefa vlastně vyčleňovali.
Závistiví lidé to často dělají, že se obklopí lidmi stejnými, jako jsou oni. Jak se říká, vrána k vráně sedá a pak jako kdyby vystrčí ze svého středu ty, proti kterým bojují, ty, které chtějí zničit. Takže Izrael ve verši 14 mu říká, jdi se prosím podívat, zda jsou tví bratři, ovce v pořádku a přijď mi potom o tom povědět. A tak ho vyslal z hebronského údolí. Když dorazil k Šechemu, potkal nějaký muž. Viděl, že bloudí krajinou a zeptal se ho, co hledáš? Hledám své bratry, odpověděl Josef. Řekni mi prosím, kde pasou. Muž odvětil, odešli odsud, slyšel jsem je říkat, pojďme k Dotanu. Josef se tedy vydal za svým bratry a poblíž Dotanu je našel. 18. verš. Spatřili ho už z dálky a ještě než ním dorazil, domluvili se, že ho zabijí. Takže vždycky ti závistivci se mezi sebou domlouvají. Pojďme zničit tohohle člověka. Pojďme ho rozsekat na kusy tohohle člověka. Pojďme zničit jeho pověst. Pojďme ho zavraždit. V tomhle případě je to smutné, že ti, kteří se domlouvají, tak jsou bratři Josefovi a domlouvají se proti svému vlastnímu bratru, proti své vlastní krvi, proti svému vlastnímu tělu. Jak smutné je toto, jak smutný je tento příběh. Řekli si spolu, pojmejme, přichází mistr snů. Oni vlastně mluvili proti němu velmi arrogantně. Pojďme ho zabít. Hodíme ho do nějaké jámy a řekneme, sežrala ho divoká zvěř. Uvidíme, co pak bude z jeho snů. Takže vidíte, oni chtěli zničit to, do čeho Bůh ho povolal. To povolání Boží, ty sny Boží, které Bůh měl o Josefovi, oni vlastně přímo útočili na to, jim se nelíbilo, že Josef byl Bohem povolaný, že Josef byl vybraný, že bylo něco speciálního na něm. Oni chtěli mít to, co měl on, a když to mít nemohli, tak to prostě nemohl mít ani Josef a museli Josefa za každou cenu zničit. Když to však uslyšel Ruben, chtěl ho před nimi zachránit, tak řekl, neberme mu život. Ruben pokračoval, neprolévíme jeho krev, hoďme ho do téhle jámy zde v pustině, nevztahujeme na ní ruku. To řekl, aby ho před nimi zachránil a vrátil jeho otci. Verš 23, a tak se stalo, že když Josef přišel ke svým bratrům, strhli mu suknici, tu zdobenou suknici, co nosil, popadli ho a hodili do jámy a ta jáma byla prázdná, bez vody. Potom se posadili k jídlu. Takže oni hodili svého bratra do jámy a pak si šli pojíst, povečeřet. Jak bezcharakterní byli Josefovi bratři, jak zlí, jak naplnění závistí byli, že poté, co udělali něco velmi zlého, si šli v klidu sednout a povečeřet. Jako kdyby se nic nestalo, že? To je někdy šokující, jak tito lidé, kteří jsou plní závistí, tak jak jednají, jak na jednu stranu můžou proklínat a pak jdou někde do sboru a zvedají své ruce a zpívají chvály Bohu. Tito lidé se snaží vypadat zvenku zbožně. Každý je má možná rád, jsou oblíbení, ale oni ví, co opravdu dělají za zavřenými dveřmi. A tady my vidíme, že oni vlastně se snažili zničit život svého bratra a poté, co se jim to určitým způsobem podařilo, tak si šli zpět do toho svého životního stylu, jako kdyby se nic nestalo. Jako kdyby se nic nestalo. Zničili život člověka a pojďme povečeřet. Takže potom tady vidíme dál, že vlastně Juda jim navrhl, co z toho budeme mít, když svého bratra zabijeme, jak utajíme jeho vraždu, verš 26. Pojďme ho prodat Izmaelitům a nevtahujme na něj ruce, když je to náš bratr, naše tělo. Všimněte si, oni jsou si vědomi toho, co dělají. A bratři ho poslechli. Takže prodali za 20 šekelů stříbra Josefa midiánským obchodníkům a ti odvedli Josefa do Egypta. A my vidíme, že vlastně potom oni se vrací ve verši 33 k tomu svému otci a říkají mu, že Josefa sežrala divá zvěř, že byl rozsápán. Takže znovu lež. Všimněte si, závistivci, lidé plní závisti, ti, co mají své srdce naplněné závistí, tak jako Kain byl ochotný lhát, Kain byl ochotný se dopustit vraždy, stejně tak tito lidé byli ochotní lhát, byli ochotní se dopustit vraždy. A také je zajímavé, to vlastně vidíme na té situaci s Korachem, jak povstal proti Mojžíšovi. Vidíme to tady i v té situaci vlastně s Josefovými bratry, že vždycky je tady ta skupina, která se snaží jako kdyby sjednotit, aby zničili někoho. Jednoho možná člověka. Tohle to jsem viděl v mnoha případech, na mnoha místech, kdy se vždycky ta skupina sešla a zničili někoho. Víte, co je smutné, že to, co se děje uvnitř Božího lidu,
Já jsem dokonce viděl, kdy různí pastoři a vedoucí tak stranili jednomu člověku proti druhému a jim nevadilo zničit život jednoho člověka, aby pomohli druhému. My nemůžeme takto sloužit. Služba není o tom, že ty zlikviduješ, zničíš život jednoho člověka, aby si pomohl jednomu člověku. Naopak, my máme se snažit pomoct všem. Máme tady být pro všechny, takže dejme si pozor, aby jsme měli správné motivy a aby jsme ve službě skutečně udávali jako služebníci Boží ten správný a zdravý příklad. A v té druhé lekci potom ještě budeme mluvit o dalším příkladu z Božího slova. Budeme mluvit o králi Saulovi a Davidovi, protože král Saul byl také naplněn závistí. Záviděl vlastně Davidovi a nenáviděl Davida a žárlil na Davida. Ale já ukončím tuto první lekci, pojďme se společně modlit. Pane, my ti děkujeme za tvoje slovo, děkujeme ti, že tvé slovo k nám mluví, že tvé slovo nám zjevuje, že tvé slovo nás osvobozuje. Modlíme se ve jménu Pána Ježíše Krista, abys k nám mluvil, aby si nás osvobodil, pane, od jakéhokoliv zlého postoje v našem srdci. Jednej s naším životem, jednej s našimi srdci, pane. Promluv k nám právě teď, Duchu Svatý. Promluv k nám právě teď. Pane, já se modlím za každého člověka, kdo slyší toto poselství. Jestli tam je někdo, kdo je ochotný jednat s závistí, za záviděním ve svém srdci právě teď. Duchu Svatý, osvobozuj právě teď. Já se modlím ve jménu Ježíše Krista. Amen.